Sdílejte data pouze v takovém rozsahu, jaký je nezbytně nutný. Vítám vás u dnešního videa na téma, jak nasdílet účty různých online nástrojů. Mé jméno je Lukáš Hovorka a budu vás provázet tímto krátkým tutoriálem. O jaké nástroje se bude jednat? Tak vybral jsem 4, řekněme, nejčastější. První z nich je Google AdWords, následně půjde o Google Search Console, pak také S-Click a naposledy si necháme Google Analytics. Podívejme se tedy na to, jak si nasdílet přístupy k prvnímu z nich, a to je Google AdWords. Ve chvíli, kdy se přihlásíte do svého účtu, tak postačí, když po pravé straně skopírujete vaše zákaznické číslo a to pošlete buď agentuře nebo nějakému freelancerovi, který pro vás má kampaně spravovat. On vám na základě tohoto čísla pošle požadavek na nastavení přístupu. Následně je potřeba, abyste jeho požadavek schválili, a to se provede tak, že v nastavení účtu přejdete do záložky přístupu k účtu a zde se vám níže objeví ten zmiňovaný požadavek, který stačí pouze potvrdit. Od té chvíle bude mít uživatel nastavený přístup. Jakou úroveň mu přidělit, můžete vidět například v tomto odkaze, který jsem vám nastavil i do podpisu do videa. Není tedy potřeba zde jednotlivé možnosti úrovní více prezentovat, můžete si je prostudovat blíže později. Ano, skutečně takto jednoduché je nastavení přístupů pro Google AdWords a neméně složité je to pro nástroj Google Search Console, na který se nyní podíváme. V přehledu vašich webových stránek nebo e-shopů postačí, když si vyberete spravovat službu a přidat nebo odebrat uživatele. Zde přidáte nového uživatele, zadáte jeho e-mailovou adresu a nastavíte úroveň oprávnění. To, zda se má jednat o nového vlastníka vaší služby anebo uživatele, opět musíte zkonzultovat s tím, kdo po vás toto nasdílení žádá. Většinou postačí přidat nového uživatele s plným oprávněním a bližší informace o tom, jaké úrovně se nabízejí a co umožňují, naleznete zde. Odkaz opět pod videem. Věřte nebo ne, tímto je ale nasdílení přístupů pro Google konzol za námi a nyní nás čeká S-Click. Ve chvíli, kdy jste přihlášeni do svého účtu S-Click, rozklikneme nabídku vpravo nahoře a vybereme z ní nastavení. Tak zde zvolíme nabídnout přístup, zadáme e-mail, pro který přístup nabízíme, a také vybereme úroveň oprávnění. Jaké různé úrovně a opět s jakými možnostmi tento nástroj nabízí, se můžete dozvědět v této části a odkaz najdete pod videem. I S-Click tedy máme za sebou a pojďme se podívat, jak nasdílet účet Google Analytics. Ve vrchním menu si prosím zvolte záložku správce. Dále, a pozor, to je důležité, na úrovni účtu zvolte správa uživatelů a do přidat oprávnění pro uživatele vyberte e-mailovou adresu, které budete oprávnění předávat. Zde můžete opět zvolit, jaká úroveň toho oprávnění bude, stejně jako v předchozích nástrojích. A poté postačí dát pouze přidat. I zde vám samozřejmě nabízím odkaz, který vás informuje o tom, co která úroveň jednotlivému uživateli umožní ve vašem účtu Google Analytics provádět. Možná jste ani nevěřili, že to může být tak jednoduché, nicméně skutečně máte to za sebou. Já bych vám tedy chtěl poděkovat za vaši pozornost. Pokud vás napadá nějaký jiný nástroj, pro který byste rádi věděli, jak přístupy nasdílet, napište je prosím do komentáře, určitě se jim budu věnovat. Ještě jednou díky za váš čas a přeji vám krásný zbytek dne nebo večera.